Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího videa a toto je pozvánka na další livestream. Konkrétně se jedná o livestream, který se bude konat v neděli 27. prosince 2015 a bude to od 17 hodin večer, takže určitě se přijďte podívat. V popisku videa najdete všechno důležité ohledně tohoto, čili odkazy přímo, kde se bude konat tadyhle ten stream. Bude to konkrétně ten strategiční odkaz, kde se konají teď poslední dobou všechny naše streamy, protože to je přes ten nový streamovací systém YouTube, ale nenechte se zmást, protože den předtím hned streamujeme s Mikeytem a to bude na tom stejném odkazu, tak abyste si nemysleli, že se ten stream nějak přesunul nebo tak, takže pro upřesnění, v sobotu budeme společně s Mikeytem streamovat GTA Online a hned v neděli budu já streamovat Ark Survival Evolved a to konkrétně zimní update. Sednu si tady k tomu, to bude lepší. Dále najdete v popisku videa určitě facebookovou stránku, taky odkaz na webovou stránku a Facebook event. To určitě a tam, když tak se dozvíte o všech nějakých novinkách ohledně toho, kdyby se tam něco měnilo a tak. Určitě pište do komentářů i nějaký, kdyby se vás třeba napadlo co ještě jiného, kromě Arku, bychom tam mohli hrát nebo tak a ten Ark budeme hrát určitě zimní event nebo celkově ten zimní update, co tam teďkon přidal, protože jsme určitě nestihli v tom posledním zimním let's play teďkon nebo v tom vánočním let's play jsme určitě nestihli udělat všechno úplně, co bychom chtěli a ono přece je to časové omezený, kdy tam bude tadyhle ta zimní doba, takže to bude prostě nejlepší v nějakým takovýmhle streamu. OK, já se s vámi tedy rozloučím pro tadyhle tu pozvánku, určitě čekujte popisek, najdete tam všechno důležitý a dívejte se na stream. Loučím se s vámi pro tadyhle tu pozvánku a čau.